Ahoj lidi, tady vás dají Fonky při prvním dílu Minecraftu a jdeme na to. Takže tady dáme třeba Fonky ho herní jet to b. Tak. Tady napíšu třeba to b. YouTube tady třeba napíšu a dám si bonusovou častu. A jdeme na to. Jdeme na to, ale to kapitlo platí to, jestli to je tak, že jo? To je doba. A to lidi, tak to nepauznu? No, pauznu. Že to bude doba. Takže jo, lidi, jsem tu. Nakonec to dobře dopadlo. No, ten seed není nic moc. Co to tady je? Dobrý. Není to nic moc, ale já lidi mimo záznam budu hledat skálu. Docela se mi to teď seká, jenom kvůli tomu, že je to nově vygenerovaný svět. Že jo? Vykopu to tady. Já mám jednu. A lidi, teďkon, tady já budu půl hodiny schánět nějaký obydlí. Tady ten díl bude kratší. Všechny moje díly budou krátký, jenom 10minutový. Do 10 minut říkám. Jo. Protože já tady mám problém. Pak, když natáčím víc jak 10 minut, tak se mi to strašně seká. A nemůžu s tím nic udělat. Zkoušel jsem všechny programy a nic. A já to ještě pak... Lidi, napište mi nějaký program, jak spojit 3 videa do sebe. Ne, prostě jak spojit videa do sebe a zadarmo. Napište mi tam nějaký program, prosím. Vás. Moc by mi to pomohlo. Že jo, a jdu dál. To je doba. Tady nic není. A? Tady nic není. Tady nic není, tady nic není, tady nic není. Takže není ani skála. Ani skalka tady není. A? Tady se něco tvoří. Prosím, ať je to velká skála. Prosím tě o tom Minecrafte. No tak. Ještě větší, ještě větší Minecrafte. Ještě větší skálu. Slepice vás tady nechám. Vás budu rozmnožovat semínkama. Kdybychom tady našli to pak vesnici, se mi taky líbilo. Takže jo, lidi, a celý naše série těch hodně dílů bude hodně dlouhá a budu bydlet na skále. No, jakoby ve vzduchu. Že si tam budu dostavovat plošinky a takový blbůstky. To je všechno, lidi, pro dnešní díl. A já tady budu mimo záznam, jo lidi, budu hodně mimo záznam kopat, těžit. Nebudu si to givovat. To pak vám ukážu ty tunely. Budu dělat tunely, normální bench mining. Něco jako dělal Minecraft, fakt. Něco na rychlovku. Aby jsme to měli. Takže jo lidi. A to je pro dnešek všechno. A já to teda vypnu. A snad se vám video bude líbit. A promiňte, že budou moje videa všechny takhle krátký. Dokud mi něco nenapíšete, něco dobrýho. Taky dobrý program. Chtěl bych to taky i v HD mít své video. A to je všechno, lidi. A já teda končím, takže jo. Ne jako s let's playem. Tady ten díl, to je vše pro dnešní díl, pro dnešní epizodě. Že jo, čau.